Tak. Zařízení nefunguje. Domnívám se, že je to tím, že je tu jakási vůle, kdy se nůž nehejbe. Přesto, když bych tahal hodně, tak se nůž začne hýbat, protože tady z té druhé strany má to dostatečnou délku. Takže teďka chci odendat tohleto a podívat se dovnitř a zjistit příčinu problému. Zřejmě budu muset ale přitom vylámat tyhle ty packy. Tyhle dvě už jsou vylomený, ještě tyhle ty. Čili jich tu fakt hodně. A vidíme. No. Tady se to podařilo. Samozřejmě pak by se tam ty... Na YouTube se uvádí, že to funguje i bez těch packek. Můžeme to pak zkusit, pokud objevíme tady chybu. A nebo by se tam museli nějakou pájkou zase natavit. No. Co mi sem nedaří za... Dobrá, tady se to podařilo. No to jsou v podstatě takový nýty, jak na to koukám, no. Jakoby, kdybych... Kdybych roztloukl plastový nýty v podstatě, no. Teď to nechci zlomit. Nechci to zlomit, ale zároveň bych potřeboval, aby to tady jako... šlo ven. Nevím, jestli je mám jak zničit. Takže to asi stopnu a pak se podíváme dovnitř.